Vždy dokončuji své poslání tak, jak jsem si ho předurčila, a otevírám tím sobě i druhým nové cesty. Pránická strava, život ze světla. Jak je vidět, historie se stále opakuje. I Ježíš byl za svá učení pronásledován a stejně tak později i jeho mnozí učedníci. A nevyučovali pouze to, co zůstalo v Bibli. Vždyť i Pavel mluví s Timotém o přikládání rukou, tak jak se to naučil on podle Ježíše. Mluvil o léčitelství a Ježíš léčil právě pránou a sám se jí i živil. Ráda se s vámi podělím o své vlastní zkušenosti. Na pránickou stravu, tedy žití pouze ze světla, jsem přešla už asi v roce 2003, kdy jsem byla vyučována otcem a bylo mi odhalováno velmi mnoho důležitých informací pro pomoc světu. Vůbec jsem se na to nepřipravovala, prostě to přišlo. V tuto dobu jsem procházela svoji velmi zrychlenou duchovní transformaci pod vedením mých duchovních průvodců a vše jsem přijímala tak, jak to přicházelo. Předtím jsem měla normální práci, ale teď mě všude odmítali. Neměla jsem žádné peníze a vesmír to tak chtěl. Od přátel jsem dostala nějaké peníze a potom přišly na řadu modlitby. Bože, prosím, dej mi chleba. Pocházím z tvrdě materialistické rodiny. Musela jsem si na víru opravdu hmotně sáhnout. Nikdo v okolí nevěděl přesně, jak na tom jsem. Přesto vždy, po každé upřímné modlitbě, následovala návštěva s jídlem. Jedla jsem s vděčností cokoliv přišlo, ať to bylo maso nebo ovoce. Později návštěvy řídly a pak už jen soused, který se dal duchovní cestou, mi na popud svého nitra donesl několikrát vymodlený chleba. Tehdy jsem více jak 2 měsíce zůstala prakticky bez jídla a měla jsem jednou za den malý krajíček celozrnného chleba. Vůbec jsem nehladověla, naopak bylo mi velmi dobře a byla jsem plná síly. O hodně jsem zhubla, ale na určitých kilogramech se mé tělo zastavilo a na velmi dlouho ustálilo svoji pevnou váhu. Než jsem se zbavila strachu z toho, že nebudu mít co jíst, občas jsem hladověla. Později jsem opravdu už žádný hlad necítila. V této době se musím přiznat, že když jsem se dostala k jídlu, zjistila jsem, že jím už jen z pouhé potřeby jíst. Prostě proto, že jsem si zvykla jíst, ne proto, že mám hlad. Když jsem to pochopila a prosvítila světlem, už jsem tu potřebu neměla. Čas od času jsem se najedla, ale od té doby už nikdy ne moc. Díky tomu jsem i sama na sobě poznala, jak málo lidem stačí. Ale lidstvo má hluboko ve svých buňkách a kostech uloženy programy a strachy. Jedním z nejsilnějších je strach z hladu. Proto se mnoho lidí přejídá, aniž by to tušili proč. V době, kdy jsem procházela postupnou očistu těla a zjemňování stravy pod dozorem otce, se mi postupně objevovaly různé nepříjemné symptomy. Otec mi sdělil, že je to proces otevírání buněčné paměti a všechny moje nemoci se postupně projeví a odejdou. Byly to vždy velmi rychlé a intenzivní procesy. Já ale měla před sebou velké úkoly a málo času. Tak jsem tento proces šla velmi zrychlenou formou. Byl to pořádný záběr a občas jsem se zmítala v horečkách a občas v zimnicích.
Když to jde člověk pomalejší formou, potom je mu jenom zima. Mě mrazily i kosti v těle. Mimochodem, když léčím, mívám to dodnes. Vnitřní zimu a velkou. Protože jsem měla obrovskou touhu léčit všechno, tak jsem ve svém těle musela uzdravit všechny lidské nemoci. Tento velmi tvrdý proces trval asi 1,5 roku. Od té doby jsem měla klid. A hlavně od té doby jsem nebyla nikdy nemocná. A od té doby uzdravuji. Své světelné tělo jsem si vytvořila už tenkrát. A hodně jsem na tom myšlenkově s duchovními pomocníky pracovala. Od té doby ho vidím. Je okolo mě. Když jsem ve tmě, vždy okolo mě svítí a třepotá se takovými malými světýlky. Malinkými a drobounkými. Vidím, jak mi svítí ruce a někdy vidím i svou auru nebo čakry barevně okolo sebe. Jenomže pro mé úkoly, kdy jsem sestupovala vibračně o hodně níže, jsem se s ním nemohla ještě úplně propojit. Proto ještě jím, když jsem mezi lidmi. Ale když jsem sama, většinou během krátké doby přestávám téměř jíst a piju jenom vodu. Já na výživě prány, tedy světla, o němž mluví i Bible, žiji už od roku 2003 střídavě. Protože sama mám velmi vysoké vibrace, mohu jíst a pít cokoliv, nic mi neublíží. Učila jsem se též rukama žehnat jídlo, což do něj převádí živou pránu a zvyšuje jeho vibrace. Ale díky tomu všemu opravdu také poznám, jestli pokrm člověk vařil s láskou nebo bez ní, nebo s negací. Láska znamená světlo a život. A když tam není, je to neživé a prázdné. Prostě to vnímám. To, že někteří lidé po přechodu na žití z prány zemřeli, je velmi smutné, ale duchovní proces není o tom, že vám někdo řekne něco a vy to uděláte. Lidé jsou příliš zvyklí nechat se vést druhými a nenést sami za sebe odpovědnost. Odevzdali mozek druhým, nepotřebují jej. Duchovní cesta je naproti tomu vaše vlastní svobodné rozhodnutí a převzetí zodpovědnosti za svůj vlastní život. Rozhodnutí vašeho já, které je ve vašem nitru. Vy prostě uvnitř cítíte, že to máte udělat, i když třeba nevíte proč. Ale neříká to váš rozum a argumenty, ale vaše čisté srdce v hloubi vás. Tak to funguje většina duchovní cesty a cest k Bohu je tolik, kolik je lidí. Co funguje vám, nebude fungovat druhému, protože jeho život a jeho nitro je úplně jiné než to vaše. I jeho úkoly a zkoušky jsou jiné. Pouze se lidé mohou občas sejít při stejných zkouškách nebo úkolech. Ale potom je to opět odvede na jejich cestu. Někdo potřebuje projít přes semináře a přednášky. A někdo jako my, vyslanci Boží, potřebujeme tento proces projít absolutně o samotě, abychom dokázali opravdu naslouchat Otci. Vždyť i Ježíš byl celá léta sám a s tím, s čím se dnes pereme na naší duchovní cestě všichni, se musel poprat taky sám. I jeho zkoušky satanem, tedy jinou částí Boha, jsem prošla. I já jsem dostala nabídku absolutního bohatství a také zkoušku zariskovat, když to k ničemu není. Stejně tak jsem vždy vnitřně věděla, že magie tu není od toho, abych někoho ohromovala, co dovedu. Moje práce s magií světla probíhá vždy v úplné samotě nebo s nejbližšími pomocníky. A přesto mě nevede nikdo zlý, ale Otec sám. To on mi pomáhá s magií změnit to, co je třeba.
Udělala jsem díky ní velmi mnoho práce a jsem za ní vděčná. I vy ji velmi dobře znáte. Stačí pracovat s vašimi touhami a přáním. Zhmotňujete je, když na ně stále myslíte a opakujete je nahlas. Třeba to, že je na světě mír a všichni mají co jíst a kde spát. A tak dále. Záleží na vašem srdci, jaká máte přání. Přišla jsem změnit svět láskou. Má přání jsou pro dobro všech. Ale to v žádném případě neznamená, že si nic nepřeji pro sebe. Jen za těmito přáními tolik nestojím, ale dávám přednost těm pro všechny. To však neznamená, že v ně nevěřím. Naopak jen vím, že správný čas pro má soukromá přání teprve přijde. Moje velmi silná víra v opravdovou a čistou lásku a důvěra v ní ji v tomto světě probudila. Nikdo už si nepamatoval, jak opravdová láska vypadá. Láska je bytost, stvořitel všeho, co je. Nesla jsem její obraz a vzpomínku ve svém srdci a předávala jsem ji do srdcí ostatních. Teď se láska probouzí ve všech lidech a Otec je neskutečně šťastný, že se znovu potkají ve všech opravdu se milujících bytostech. Oni jsou muž a žena v rovnováze a v jednotě celistvosti. A naše transformace a přejítí na žití ze světla urychlí náš odchod domů, zpět do světla, neboť odtud jsme přišli a tam se i navracíme. Je to znovu zrození a my se vrátíme čistí a svobodní ve svém vědomí zpět na zem. Není to fyzické umírání, ale duchovní. Ještě poslední informace. Saint-Germain je duchovní, na nebe vzatý mistr a patří mezi nejdůležitější pomocníky. Opatruje paprsek fialového plamene, který rozpouští karmu a přináší soucit. Já sama s ním spolupracuji od roku 2005 a pracovala jsem velmi mnoho s jeho fialovým plamenem. Začala jsem s ním spolupracovat v okamžiku, kdy jsem pochopila, kým opravdu jsem a jaké je mé poslání. V tu dobu to bylo pro mě velmi těžké to přijmout, ale cítila jsem velmi silnou zodpovědnost právě za tyto úkoly. Také v tuto dobu se mi poprvé ukázal Otec. Neviděla jsem postavu, ale na potvrzení toho mi celý pokoj zalilo téměř hmotné stříbrné světlo. I já jsem v tu dobu nosila stříbrnou auru, neboť jsem přímým paprskem Otce. A za pár dní mě navštívil archanděl Rafael, aby vyléčil mé tělo po velmi těžkém odvádění duší do domova. Uzdravil mé tělo i mou duši. Byly to velmi intenzivní prožitky a od té doby jsem spolupracovala se všemi hlavními 12 archanděli. I když pomocníků jsem měla a stále mám okolo sebe vždycky více než druzí, protože mé úkoly byly a jsou velmi důležité. Vždyť bez lásky není nic, to stojí i v Bibli. A já lásku mám ve svém srdci a její živou vodou napojím a uzdravím svět, až přijde správný čas. A ten se velmi rychle blíží. S pokorou a láskou vaše Láska Izabel.